Aplikací na výuku hodin je nepřeberné množství. Jedna z nich tady na ukázku jmenuje se přímo Výuka hodin. A jak vidíte, část z ní je placená, ale zajímavý je i ten úvod, který k té aplikaci je. Tak lekce první, učíme se celé hodiny. A moc se mi líbí, že zde je i vysvětleno. Program dne se řídí podle času. V určitý čas ráno vstáváme, odcházíme z domu do školy nebo školky. V určitý čas obědváme, chodíme na kroužky nebo chodíme spát. K měření času se používají hodiny. Tak tady nám vždycky řeknou něco o hodinách. A líbí se mi, že jsou k tomu i fotografie, obrázky. Čas měříme na budíku, na náramkových hodinkách, v telefonu nebo na počítači. Tak hodiny, další to chceš je. Se naučit číst hodiny? Tak pojďme na to. Hodiny mají ciferník s čísly od 1 do 12 a dvě ručičky. Kratší ručička ukazuje na číslo hodiny. Říkáme ji proto hodinová ručička. Delší ručička ukazuje na minuty. Jmenuje se minutová ručička. V podstatě ani učitel nemusí nic říkat tomu tématu. Po směru zelené šipky. Tak, když dáme pokračuj. Kromě hodin s ručičkami používáme také hodiny bez ručiček. Máme vysvětleno i digitální hodiny. A říkáme jim doba, za kterou se kratší hodinová ručička posune z jednoho čísla na další, se nazývá hodina. Tady se mi moc líbí, že si žáci představí, jak se posouvají hodiny. Tady přičítají plus. Hodinová ručička se pohybuje velmi pomalu. A hodiny se pohybují. Zdá se, že se vůbec nehýbe. Když je minutová ručička na čísle 12, stačí přečíst číslo, na které hodinová ručička ukazuje. Klikej na tlačítko a pozoruj, jak se mění čas. To už jsme si vyzkoušeli. Líbí se mi, že je tady i napsáno, kolik je přesně hodin ve slovech, kolik je hodin v digitálním čase a kolik je hodin tady na těch hodinách. A další část je procvičování. Tak úvod už máme za sebou a teďka můžeme nastavovat digitální hodiny. Nastav čas na digitálních hodinách podle hodin s ručičkami. Takže žáci nastavují digitální hodiny podle toho, kolik mají na hodinách. Myslí si, že je třeba 11. A pokud to mají správně, tak vidíme, že vše zvládli. Tak to bychom mohli procvičovat učivo. A když se podíváme zpátky, tak ještě můžeme pouze nastavovat ručičky. Na 10 hodin. Tady to máme zase obráceně, nastavujeme na 10 hodin. Takže i musíme otáčet do kolečka, než dojedeme do 10. hodiny, což děti náramně baví. Tak a zase pokračujeme. 12 hodin. To je nás na ukázku z této části a závěrečná je klikni test. Na hodiny, které ukazují jedna hodina. Tady k jednu hodinu a děti vybírají, které ukazují jednu hodinu. Tři hodiny. Dvě hodiny. Zase vidíme, jestli mají vše správně. No a na závěr, to se mi taky líbí, spojování obrázků. Obrázky, které k sobě patří. Takže vybírají tady 4 hodiny a 4. 11 a 11. 5 a 5. 2 a 2. Na závěr vždycky vidíme i kolik měli pokusů, jak dlouho jim to trvalo a zda to bylo všechno správně. Můžou si i učivo zopakovat nebo pokračovat zpátky. Tak to byla aplikace Výuka hodin.